uvádí velmi neobyčejný příběh ve stínu Havrana. Na začátku bylo slovo. To slovo však nikdo neznal. Avšak mnozí ho hledali. Poustevníci v jeskyních, básníci v historických verších, obyčejní lidé v sexu, asketové v odříkání, králové v potocích krve, proroci v zástupech, děti v pohádkách, šamani ve snech. Ti všichni hledali slovo. Ale zkus nacházet a přitom nehledat. Jen plynout jako řeka. Zkus udeřit do vody, ona tvůj úder přijme. Staň se kamenem u cesty, květinou na louce nebo vůní probouzejícího se lesa. Pocit radost z nekonečného splynutí a zapomeň na své vlastní já. Zavři oči a vydechni svou duši do slunečného jitra. Já se chci taky podívat. Ukáž, je to sem, jdi pryč. Nedejchej na mě. Člověk se tu nemůže ani ponořit do modlitby rozjímání. Chlapci, co to tu máte? Dejte to sem hnedka. Au! Takže, ilustrované, zakázané spisy vášně, druhé vydání, ďáblovy obrázky. Kdo to mluví o největším božím nepříteli? Bůh přeci řekl, milujte se a množte se. Ale nemyslel tím mnichy, kteří mají žít v naprostém ramní čistotě. Co to přede mnou ukrýváš? Podej mi to! Potom se jí zmocnil a v rytmu plamenu ohně tancovali divoký tanec nekonečných dionýsovských orgií. Tohle nedopustím! Očistím svět od hříchů! Zmiz pekle, ďáblu posluhovači! Ale já jsem nevinný! To z tebe promluvil Satan! Vysvobodím tvoji duši! Pomocí svaté relikvie oddělím dobré od zlého! A nebo hlavu od těla? To teda ne! Stop! Tak to nemáš ťávu. I am John Severin Rambo. Akce! Hele, brzy přijdu a má pomsta se mnou. Odměním každého podle jeho činu. Jsem alfa i omega, první i poslední, začátek i konec. Blahoslavení jsou ti, kteří se očistí, budou mít moc nad stromem života a budou moci vstoupit branami města. Venku zůstanou psi, traviči, klíbníci, vrahové, modloslužebníci a každý, kdo miluje lež a dopouští se. Najdi svou cestu.
Kde to jsem? Co to bylo za divný sen? Je moje hlava. Na Králové holi stojí strom zelený. A ty potvoro! Málem jsem se polekal. Co to tu děláš? Nechtěl jsem vás rušit při vašem uměleckém projevu. A jakže se jmenuješ? Zapomněl jsem se představit. Jmenuji se Severín a jsem, pokud to ještě mohu říci, mnich. No dobře, Severín. Severín! Budu ti říkat Janku. A co tu vlastně okouníš, co? Myslím, že vám bych to musel velmi dlouho vysvětlovat. Řekněme, že utíkám z kláštera a teď hledám smysl svého života. Jo, to ti je choulostivá věcička. No ale je to tvoje vina, že si nedáváš pozor na ten svůj smysl. Tady ho asi těžko najdeš. Boží cesty jsou nevyspytatelné. To je celkem možné, ale tato je určitě nepovede do tohoto města. To se ještě uvidí. A co to? Trápí vás něco, stříčku? No samozřejmě, že trápí. Svědí mě ta zatracená záda. Už jsem si dokonce vzal ten pohrabáč, abych se mohl podrbat. A kdybych vám pomohl? Neplácej mi to, nebo tě opravdu přetáhnu tím pohrabáčem. Takový prček mi to bude dávat rozumy. Mor na tebe, padej. Synku, poslechni si radu moudré ženy. Jak se tak na vás dívám, tou starou moudrou ženou jste asi myslela sebe. Nekecej a poslouchej, dám ti tip na fantastický recept. A k čemu mi bude recept? Co pak jsme v nějakém my rádi jíme? Stejně to nikdo nesní. Povídám ti, zavři papulu, synku, a poslouchej mou radu. Ostny lesního strážce a stuhlá krev jeho bratra se smísí na kůži jejich nejstaršího sourozence tak, aby síla lesního bratrstva zneškodnila lidského červa. Vím, že si to určitě nebudeš pamatovat. Tady máš recept a dej se do práce. Kul! Potůček, hebká travička. A kdybych nebyl mnich, hned bych si něco představil, ale fuj, i když by to nebyl až tak špatný nápad. Něco takového by se mi hodilo, ale je moc vysoko. Je příliš vysoko. Musím si dát menší rozběh. Doufám, že jsem slib mravní čistoty neskládal zbytečně. Přesně takový kámen budu potřebovat, ale na co? 1, 2, 3, 4, 5. Chtěl bych si na tom zajíčkovi pohudnat. Stará uschlá kůra. Mohu ji použít třeba jako, já nevím, zkuste se zeptat nějakého jiného mnicha. Že by kůže nejstaršího sourozence? Jo, kde jsou ty doby, když jsem jako malý chlapec rozbíjel sousedům okna? To byla sranda. I když jsem za to všechno nakonec musel jít do kláštera. No, to už byla menší sranda. Ach, dětství. Kamínku, kamínku, komu poletíš mezi oči? Obyčejná smůla vytékající z obyčejného stromu. Na to, že je obyčejná, je až neobyčejně lepkavá. Nečekej, že ji budu chytat do rukou. Teď si s tou holou větvičkou vytřu, promiňte, teda setřu lepkavou smůlu. Mastička je hotová. Její blahodárné účinky nebudu raději zkoušet na sobě. Na to tu máme jiné, velmi inteligentní jedince. Už jsi tu zas? Tentokrát tu mám kouzelnou past, která vám určitě pomůže. Nezváň! Fakt! Tak ukaž. No, barvu to má pěknou. I husté to je.
Je to original must na všechny bolesti, hlavně proti svědění zad. To svědě ještě víc. Moje ruka. A druhá, pomoc. Nemůžu se hýbat. Zloduchu jeden, osvoboď mě. Janku, Severin, Janku, pomoz mi. Já to nedokážu. Hejně, teď do mě se nepustím. Postavím se do brány a budu ti bránit svým tělem. Tak. Strážcův pohrabáč už ho nebude potřebovat. A podívejme se hřebí. Útok na dočasně znehybněný terč. To máš za toho Janka, ty zakrnělá formo inteligence. Je to pěkné, ale nechci to. Tak tohle je jedno z těch nejobyčejnějších míst na světě. Tady si asi moc rady neužijí. Klidné město pro klidného mnicha. Teda to je zřícenina. Vypadá, jako by to celé mělo každou chvilku spadnout. Něco na tom je, jenže se to nedá identifikovat. Budu potřebovat nějaký tenký drát anebo hřebík. Stříbrňák. Někdo ho tam schoval. Zapomněl anebo udělal cokoliv jiného. Hlavní je, že teď je můj. To je smrad. Ale co může člověk čekat od hromady hnoje? Stará herka. Nazývat koněm tuhle hromadu kostí potaženou kůží by byla svatokrádež. Chudák Darwin se musí obracet v hrobě nad touhle zdegenerovanou bytostí. Vždyť se to dýchá. Dobrý den, stričku. Jo, synku, nezapeši a nezapeši. Podívej se tady na toho koně. Líný jako kůň. Říkám, jdu orat a on nic. Kopu ti ho, biju, prosím a nic. Potvora, pomoz mi, synku. No, uvidíme. Ta stará herka vypadá víc jako mrtvá než živá, co? Co povídáš? Že je to zdechlina. Ale kde pak? Ten má síly za 100 chlapů. Jen ho přesvědčit. Slyšel jsem, že tu bydlíte už dost dlouho. Co? No jo, opravdu dlouho. Nevíte něco o historii města? Ale no, stále stejně, nezaprší a nezaprší. Můj pořád je jiný a jiný. Nezaprší a nezaprší, že jo, strejde? Má věru, ale já vím proč. Proč Boží na nás ukázal? Oho, zatracení lidé tohoto města, plačte, zástupy kráčejí do Rudého moře. Proč zrovna do Rudého moře? No to je jasné, styl, synku, je potřeba mít svůj styl. Nezaprší. Zatím nashledanou. Čau a stav se. Zkusím se s ní domluvit. Že se nestydíš, a že prej mních, nejseš nějakej divnej, Tak to dopadne, když se člověk pokouší navázat kontakt s jinými formami života. Tak co, už přijeli ty kamiony? No, ty povozy ze zboží. No, ať sebou koukají hodit, protože když se naštvou, tak... A nechme to být, musím skončit. No tak se mě, já ještě někdy zavolej, jo? Mír s vámi. Ten byste mi teďka hodil, ale... Raději mi popřej něco praktičtějšího, třeba 200 zlatých. No, dobře, žertuji, no. Tak nazdar, co pro tebe můžu udělat? Mohl bych vědět, kde to vlastně jsem? No prostě jsi ve městě. Naše město nemá žádné jméno, všichni mu říkají jen město. Kdo ví proč? Možná by ti mohl poradit starý Luhas. Kdo je to Luhas? Jo, Luhas! Vlastně se nejmenuje Luhas, ale Lukáš. Je to starý šišlavý dědek. Bydlí hnedka tady za rohem. Chtěl bych si něco koupit.
Ach, taky máš? Zadarmo ani kuře nehrabe, za peníze všechno, bez nich ani slanou vodu. A už jsem tu zas. Aby ti řekl pravdu, dvakrát šťastnej nejsem. Máš nějaký penízky, co? No samozřejmě. Co si mohu koupit za takový jeden stříbrňák? Mám tady na fantastickou nabídku. Kompletní karnevalová maska koně zadarmo plus poštovné a balné. Vychází to na neuvěřitelnou cenu jednoho stříbrného. Co mi bude maska koně? To moje mi úplně stačí. Tahle maska je fantastická pro své použití v mnoha životních situacích. Například na karneval, potom na... No, tak teďka si já nemůžu vzpomenout na další, ale jejich určitě alespoň... No, prostě si musíš koupit, jasně? No, tak dobře. Sice nevím, k čemu mi bude karnevalová maska koně. Možná se bude hodit. OK, beru. Ale jsi fantastický obchod. Jednou mi ještě budeš vděčný. To doufám, naschle. Měj se a zase přijď. Divné, co to bylo za jezdce? Vypadá to jako nějaký artefakt. Pár věciček na vylepšení fasády. Nepotřebuje tady někdo udělat ten make-up? I když nejsem uchylá, tyhle šminky by se mi mohly hodit. Trocha fantazie a z masky koně je převlek kobily. Zoofilní transvestita? Haha, to jsem ještě neviděl. Tohle tu ještě nebylo. Zoo transvestita. Ten na to. Děkuji ti, synku. Jsi moje první a poslední záchrana. Bez tebe bych tu starou herku v životě nepřinutil k práci. Přeji si, co chceš. Máš jedno přání. 3000 zlatých. A kde bych je vzal? Tady máš talíř fazolový polivky. Je to můj oběd. Tak si toho váž. 1000 zlatých. Nezaprsí a nezaprsí. Tatí. Možná by se něco takového. Ale proč zrovna tenhle kámen, když existuje spousta jiných a možná hezčích? Já tomu říkám božské vnuknutí. Jako když kopnete do včelího úlu a nějaký vnitřní hlas vám radí, že by nebylo od věci co nejrychleji utéct. Je, ahoj, můžu ti nějak pomoct? Já vlastně potřebuju nabrat jenom trochu vody ze studny. No to je maličkost, pro takové své děvče udělám všechno. Děkuji ti, jsi hodný. Ale má to jeden malý háček. I jak vidíš, chybí klika rumpálu. To nebude problém. Jen aby. O, tu jsem čerti nesou. Kdo jsi? Člověk nebo sám ďábel? Myslím, jsem člověk z masa rosy. Nic jiného bych ti ani nedoporučoval. Kováře tu všude znají jako spravedlivýho chlapa, který by ani mouše neublížil, ale zloduchovi zakroutí krkem jako kuřeti. Ale teď se uklidněte, mistře, jsem poctivý člověk a nechci vám nic udělat. Jen aby. Co tu sedíte jako bez duše? Nemám žádnou práci, oheň vyjasíná a já nemám co dělat. Nikdo nic nepotřebuje. To je smutné. A s tímhle byste si dokázal poradit. A co s tím? No, na studni chybí klika. Potřeboval bych překout tenhle pohrabač. Dobře. Je tu ale malý problém. Oheň vyhasíná, mě nefungují měchy. Bez velkého ohně to nepůjde. Mistře, chytejte kladivo, oheň se postarám. Tak jdem na to. Díky. Thank you.
teď už je všechno v pořádku. Naberu vodu a jde se. Díky, jsi milý. Kde tu vlastně bydlíš? Tady kousek, v tom růžovém domě. Někdy je to těžké být mnichem. Dobrým mnichem. Ahoj, tak jsem tu. Vítej. Žiješ tu sama? Teď tu žiju sama, ale kdysi jsem tu bydlela se svou sestrou. Jednoho dne se zbalila a odešla někam pryč. Slyšela jsem, že nějakou dobu žila také v sousední vesnici, ale víc nevím. Rodiče? Rodiče už dávno zemřeli. A tak tu žiju sama. Je tady nějaká sousední vesnice? Ano. Je to spíš rybářská osada a ne vesnice. Nemáme se moc v lásce. Je to už starý, zapomenutý spor. Nemluvíme spolu už jen ze zvyku. Proto nemáme žádné informace o tom, co se děje na druhém břehu řeky. Jedinou cestou tam byl most přes řeku. Ten už ale dávno odnesla voda a nenašel se nikdo, kdo by ho opravil. Proč tak? Stužka do vlasů. Mohu si vzít na památku tuhle stužku. Fajn, vem si ji. Díky. Usušené seno. Nazdar, koni. Tváři si, jako by ani neuměl mluvit. Na, koničku. Žer ty zvíře. Jdeme na to takticky. Pevné dlouhé laso. Pravděpodobně ho to nechal nějaký zatoulaný kauboj. Jde se na lov. Jaj! Klasické, vysoce výkonné vidle. Tady člověk platí už i za značku. Vždycky jsem snil o značkových vidlích. Tak s tím už nepohne ani Rambo. To mohl použít jako zbraň, anebo na... To bych teda nechtěl spadnout. Jo! No to jsem teda dopad. Hele, je tu nějaká chodba. Vchod do vedlejší chodby je zavalen velkou skálou. Kdo ví, jestli je zavalena i celá chodba? Na straně je maličký otvor. Netuším, co to všechno může znamenat. Kde to jsem? Vypadá to na ten starý oprickaný dům. Fuj, hromada pavučin. Tady bych nechtěl bydlet. Jsem už pořádně unavený. Potřebuji si odechnout. Divné, opravdu divné. Noha, ale je dřevěná a není moje. Je ze stoličky, taky dřevěné a taky není moje. No co, když už jsem spacifikoval stoličku, seberu alespoň její nohy. Hele, skříňka, ale je zamčená, já nemám klíč. Nedá se otevřít. Potřebuji páčidlo. No a truhlice je pryč. Doufám, že ještě někdy uvidím. Základní výzbroj každého bojovníka. Škoda, že nejsem bojovník. Ještě bych si s tím mohl ublížit. Co? To jsem byl tady? Zajímavé. Ale kde je majitel? Jestli je to ten děda,
Tak proč nespal uvnitř? Že by další romantik na obzoru? Celé je to nějak zamotané. Dobrý den. Asi mu jsem sympatický. Na chvíli si ji půjčím. Ty sakaně! Dej mi moji hůl! To tu mám ležet na zemi, ta dnešní mládež! Za chvíli vám ji vrátím. Zatím si tu můžete v klidu poležet. Naschle? Jen počkej! Ještě se potkáme! Hněv boží tě nemine! Hej, pane! Hej, dědo! Nereaguje. Asi je v tranzu nebo co? A nechám ho tam. Pěkně silná skla, skoro jako dvě lupy. Vsadím se, že bez nich nevidí ani na krok. Pohybem píšťalky fakt uspával hada. Lidé si však myslí, že had tancuje podle zvuku píšťaly. Teda nevím, no tak tancovat na takové zvuky. A ještě k tomu, když jste hluší. Stalo? Jestli to nejsi ty, kdo mě zmrzačil, tak ať mě trefí blesk! Jako prčíc, trochu jsem se spletl. Realistické trpasličí vousy. S nimi budu vypadat alespoň o 30 let starší. A teď mě nepozná ani pán Bůh. Kde jsi, Adame? Jedno pivo, hospodo. Jo, hned to bude. Jak jdou kšefty? A stále stejně. Lidi přicházejí a odcházejí. To nezměníš. Nevšiml jste si něčeho podezřelého? Oni ne. Jedinej podezřelé vypadající si tu ty a tam ten chlap ve dveřích. Kdo je to? Taky blázen. Běž tam a uvidíš. Zatím naschle. Jdi v míru. Dobrý večer. Pozorně poslouchej tato slova, mladý míchu. Až se naplní 1000 let, bude Satan osvobozen ze svého vězení a vyjde, aby sváděl národy, které jsou na 4 úhlech země, Goga a Magoga, aby je shromáždil do bitvy. A bude jich jako písku v moři. Vyšli na širou zem a obklíčili tábor svatých a Bohem milované město. Ale z nebe se stoupil oheň a strávili. O čem to mluvíte? A odkud víte, kdo jsem? To ještě nevíš ani ty sám. Nezapomeň však na tato slova. Vyber si svou cestu. Podíval jsem se do knih života a tvé jméno jsem v ní ještě nenašel. Hej, co to má znamenat? Stůjte! Halo člověče, kam jste zmizel? Sny mě snad budou pronásledovat do konce života. Rád bych věděl, co se to se mnou děje. Pěkný mlín. Proč se netočí? Haló? Vnímáme tu někdo? Pane mlináři! Můžete říct i něco jiného než Se mlín netočí. Oni se neptají. Zlomil se mi zub v soukolí a teď jsem nahrané. Musíte jít podívat dovnitř. Běž si, stejně nemáš co ukrát. Jeden zub chybí. Bez něj mlín nemůže fungovat. Bingo! Dokázal jsem opravit poškozený mechanismus.
šperky kus sice potrhané, ale pevné látky. Čest práci. Čest práci, pravičko. S čím tě mohu pomoci? Potřeboval bych sešít jeden velký kus látky. A k čemu ti to bude, drahoušku? Chci si ověřit jeden pokus. No dobře, na takovou látku budu potřebovat pořádnou jehlu a niť. Niť by byla, ale takovou silnoučko. A jehlu já bohužel nemám. Tady je. Já se dám do práce. Počkej na mě venku. Nebude to dlouho trvat. Tak a je to. Co pak s tím budeš dělat? Když si dávno jsem slyšel, že horký vzduch se tlačí nad ten chladnější. To se prý pekelný oheň neúspěšně pokouší dostat k nebeským branám. No proč bych to nevyzkoušel? Nechápu. Horký vzduch v látce a já v košíku pod ním. Směr vzhůru a pryč, kam mě vítr zanese? Kam? No nikam pryč. Například do sousední vesnice. Kdo ví, možná se tam dozví víc. Tak hodně štěstí, měj se, drahouško. Naschle. Most přes řeku je zbořen. Musím najít jiný způsob, jak se dostat do osady. Moře. Možná potkám nějaké piráty, to by bylo. Na kopci je něco jako strážní věž. Odtamtud musí být fantastický výhled do kraje. Začíná se to podobat létajícímu balónu. Budu ještě potřebovat samotný balón s horkým vzduchem. Má to však jednu malou chybu. Ještě jsem žádný létající balón v životě neviděl. Balón je hotov. Připravit se k letu. Ještě předtím musím balón naplnit horkým vzduchem. Tenhle starý trik se zapalováním ohně mě naučil bratr Dominik. To ví, co nového mě čeká na druhé straně. Možná konečně najdu rozluštění tajemství mého osudu. Připravuje se nouzové přistání. Mayday, mayday. Šaty dělají člověka. Alespoň se to tak říká. Teď je země pirát Severín. Obyčejná žába, jakých jsou miliony. Jen kdyby tak neprovokovala. Už jsem viděl všechno, ale růžová žába. Teď jsem nepil. K čemu mi to bude? Čau, žába. Já to myslíš mě? V podstatě ano. Co si zač? Jsem královna žáb. A ty? Jsem mnich převlečený za piráta. Mnich? Kua. K čemu by nebyl mnich? Tebe nechci. Napodobně. Haj, otče. Co? Neumíte česky? Já umím všechno. Nebezpečná věc. Nebolí vás to? Ani ne. Ze mě si do srandu dělat nebude. Klidek. Berou? Zase křičíš? Já? Ne, já? No tak to jedině. Poslouchej, nešlohnul jsi mi náhodou pod věrák. Takový malý dřevěný nástroj na chytání ryb. Ty jsi ho viděl? No naštěstí ne. Proč naštěstí? No, i kdybych ho našel, stejně bych vám ho nedal. Takhle máte ještě pořád šanci, že ho ještě někdy uvidíte. Mez nebo ti spočítám všechny kosti. Tak čau, strejdo. Ať už se tu nevidím. Napodobně. Klasický případ záporňáka. Raději mu dám pokoj. Naplavené dřevo. Je značně nevlhlé. Tohle určitě hořet nebude. Škoda, že nemám psa. Hned bych mu hodil aport. Tak obohatíme inventář i o tuto rekvizitu. Dveře jsou zamčené, ale někdo je uvnitř. Hej, je tam někdo? Pomoc! Osvoboďte mě! Fajn, ale jak? Haló? Je tu někdo? Hned se mi ulevilo. Už jsem se začínal bát. Naholi se zachytil kus suché trávy. Peru, nekomentuji. Konečně světlo.
Už jsem se pomalu začínal bát. Je tu někdo? Nikdo. Ještěže tak. Hazbuhozbuchlebzmnu. Asi jungmanština. Rezavý klíček. Už jen najít zámek, do kterého patří. Rybářská pomůcka dnešního typu. Ale když se to tak vezme, takovej podběrák se dá využít i na chytání motýlů. A jde se na ryby. A nebo že by na motýly? Nazdar člověče. Teda vypadáš dost špatně. Kdo tě tak? Starý rybář. Podezíval mě, že mu kradu věci. A když mu zmizel i podběrák, zavřel mě tu a nedal mi ani najíst. Co tu a chodím? No dobře, ale co ti dám? To je jedno. Hlavně, aby se to dalo jíst. Ze Stařic and More and Company SRO. Něco jsem chytil. Severin je prostě nejlepší. Jsem skrytý talent. Já vím, je to blbost, ale mám rybu. Díky. Už jsem myslel, že hlady umřu. A děti k užitku. Normální rákos. Možná ještě jedna zajímavost, jeho stébla jsou tuta. Hej, je to tvůj člun? Myslím, že ne, ale nemohl bych se ho půjčit? Vládl si, nemohl! A teď pomozte mě. Potřebuji najít nějakého moudrého člověka, který mi pomůže odpovědět na moje otázky. Zkus to v horách, že je tam šaman, který bojuje s horským bohem a tak ochraňuje naši osadu před jeho hněvem. Ale jak se tam dostat? Do hor se nedá dostat. Skalní stěny jsou kolemé a hladké jako sklo. Fajn, tak musíme najít jiný způsob. Už to mám. Trochu si zalétáme, budu však potřebovat cizí pomoc. Levná pracovní síla. Trochu si zalítám. Potřebuji tvoji pomoc. Myslíš, že to bude fungovat? Za pokus to stojí. 3, 2, 1, 0. Start zahájen. Tomu se říká tvrdé přistání. Teď však není čas na hlouposti, kde se hledat horský bůh, anebo alespoň nějaký ten šaman. Šamanská maska. Představuje horského boha, anebo možná člověka, který má problémy se zažívacím drachtem. Mohu ti nějak pomoci? Hledám horského boha, šamana, nebo jiného zodpovědného pracovníka. Fajn, tak si povídej se mnou. Jakou máte funkci? Já jsem zástupce horského boha. Rozumím. Horský bůh jako takový neexistuje. A ani nikdy neexistoval. To jen šamani využívali pověrčivost lidí z osady. Proto si vymysleli pohádku o bohovi z hor. Lidé uvěřili. Většina se odstěhovala pryč a ten zbytek se zdaleka vyhýbal cestě vedoucí do hor. Tak mohli šamani narušeně meditovat bez nezvaných hostů. Byla si v nějaké cestě. Ale vždyť žádná cesta do hor neexistuje. Ale existuje. Podzemní chodba spojuje toto místo s osadou. Pochybuji, že si ji bude ještě někdo pamatovat. Sama jsem ji našla jen náhodou. Jsi taky šaman. Po příchodu jsem ve starém indiánském stanu našla starého šamana. Ten mi prozradil celé tajemství. Poprosil mě, abych pokračovala v mystické cestě. Zaučil mě v umění šamanských praktik. Tak jsem zůstala. Usadila jsem se tu. Žij v harmonii a pokoji. Co si víc může člověk přát? Najít svou cestu a směr. Myslím, že jsem našla svou cestu, ale tvoje cesta vede jinudy a já nejsem schopna nahlédnout do tvého nitra. Sice se mě starý šaman pokusil naučit co nejvíc, ale nebyla jsem k tomu předurčena. Jsem jenom děvče z města. Vím však ještě o jednom šamanovi, který by ti mohl pomoct. Kde bych našel toho šamana? Žije na ostrově Lepke.
co je to za ostrov? Ostrov Nedožeroutů. Romantické. Kde je? Velmi blízko. Někdy až nebezpečně blízko. I teď se něco objevilo na obzoru. Je to však ještě příliš daleko. Na skále je dalekohled. Prosím tě, jdi se tam podívat. Mám zlou přetuchu. Musím tě však upozornit, že žebřík mi sebrala poslední bouřka. Zkus tam nějak vyšplhat. Možná hrozí nebezpečí i tobě. Obrovský balvan. Jak se sem asi dostal? Když ji posunu pod liánu? No jasně. Hotovo, skála je odvalená a cesta otevřená. Nazdar, smrtelníku. Jak se zdraví, duchové? Rád tě vidím. No, to bude super hloupost. A co takhle? Nazdar, duchu. Ale zanechme formalit. S kým mám tu čest? Jsem neohrožený duch kapitána Černé smrti. Tu jméno vám jde v pleti, kapitáne Bledá smrt. Dovol, to si vyprošuju. Nemůžu přece za to, že grafik byl tak líný a odmítl mě vybavit. To, aby byla sranda. A komu jsem já pro srandu, co? Hm? Filozofickou úvahu na téma komplexu bezbarvosti v počítačových hrách odkládáme na neurčito. Rád bych věděl, co tu vlastně děláš. Promiň, skoro bych zapomněl. Mám ti dát stříbrný klíč od potopeného pokladu. Jaký poklad? Ztracený pirátský poklad ukrytý na dně moře. Do srandy je v zátoce. Tímhle klíčem otevřeš trůl. Na zmizenou! Námořnický dalekohled. Co se s ním takhle porozhlédnout po okolí? Podívejme se, co nám to tu plave? Moment! Blíží se sem horda lidožroutů s velmi nízkým skupinovým IQ a prázdným žaludkem. Musí být varovat lidi z osady. No tak co? Blíží se horda lidožroutů. Nemáme moc času. Teď všechno záleží na tobě. Nemám rád tuhle větu. No co mám dělat? Tam vzadu je chodba vedoucí přes hory. Její druhý konec se nalézá v jeskyni na pobřeží. Jsi připraven? Ano, jde se na věc. Nic takového, ty hnusný zvrhlíku. Ty nejsi žádný prezident. Tak padej zachraňovat osadu. Mám na tebe poslat nezávislého vyšetřovatele. Tak já už jdu, čau. Čau. No a chodba se zavřela. Kdo ví, jestli se tam budu moci ještě někdy vrátit. Kde jsi byl tak dlouho? S jedním děvčetem. To, že jsi mních a chodíš za nějakou ženskou, by mě ani tak nevadilo, ale nechat tu kámoše samotného, to tě nezapomenu. Byla aspoň pěkná. Na to teďka není čas. Blíží se sem horda lidožroutů a já nevím, co teď. Mám nápad, všechno záleží na tobě. Tuhle větu jsem dneska už slyšel a vůbec mi to netěší. Co chceš udělat? Jediná věc, která teďka může zastavit, je po zuby vyzbrojená pirátská loď. Jak se chceš dostat na pirátskou loď? Snad tam nepřeplaveš. No na člunu přece. Myslíš, že nám ho rybář půjčí? Ne, nemyslím. Takže? Mám perfektní bojový plán. Toho jsem se bál. Já jsem horský bůh, boj se mě, přinásím si pro tvou bídnou duši. Pomoc! Fajn, a teď mi už nikdo nezabrání vzít si člun. Škoda, že jsem přišel o svého mladého přítele. Proč jsem mu říkal o té tajné chodbě v jeskyni?
chlapík se tváří, jako kdyby snědl veškerou moudrost světa. Vypadá ale spíš na pořádného tupce. Co se tu děje? Blbá otázka. Zkus něco lepšího. Není důležitý čas, ani místo, ani slova, která si vyslovil. Jsi tu jen ty, tvá duše a tvá cesta před tebou. Troufáš si? Slovní bitva? Jak chceš, ale myslím, že prohraješ. To mě překvapuje. Co? Že prohraješ? To je víc než jisté. Ne, překvapilo mě to slovo, které si tak neuvědoměle vypustil z úst. To slovo se k tobě totiž vůbec nehodí. Jaké slovo? Slovo myslím. Ze mě si nikdo srandu dělat nebude. Nikoho méně inteligentního to nevidím. Náhodou. Teda nevím, jestli je to náhoda, ale myslím, že za to nemůžeš. Já tě roznesu v zubech. Zkus něco originálnějšího. Vím, no tak za to nestýď. Občas se stávají i takové věci. Musíš se s tím vyrovnat. Ano, chci ti pomoct. Poradím ti. Co si takhle nechat spadnout 100-kilový balvan na hlavu? Přichází poslední stádium. Onemocňuje pomalu, ale určitě umírá na nedostatek mozkových buněk. Já ještě nechci umřít. Vždy musí. Nedělej nic. Stejně to máš za chvilku za sebou. Nechceš se ještě před smrtí pořádně zasmát? Znám dobrý vtip. Dej mi pokoj, lidi, pomozte mi. Kéž je mu voda lehká. Čest jeho nekonečně hloupé hlavě. A ti piráti. Klasická návnada. Můj milý pirátík podle vzoru Notorik. To je moje! Už si pro tebe jdu flaštičku zlatá! Někteří lidé by pro tvrdý alkohol skočili i do hrobu. Já si dám raději dobré pivo. Štít vypadá skoro jako zrcadlo. Úplně se v něm vidím. To je pohled. Připravím jim vřelé, přímo pekel je horké přivítání. Nechápu, proč tíhle neandertálci zaútočili na tak chudou osadu. Ať je to jak chce, někde tam žije starý šaman. Musím ho najít. Zdviháme kotvy, směr ostrov lidožroutů. Tahle situace ve mně vyvolává smíšené pocity, ale na jazyk se mi derou magická slova nesmrtelné písně. Je to ve mně, je to silnější než já, je to okamžik věčnosti. Já will go on, jsem král světa, jsem král, jsem král. Malebný ostrov. Radost žít. Prozkoumám okolí. Těší mě sever. Asi nemáš chuť na filozofickou debatu, co? No dobře, ukecal jsi mě. Pusťte mě! Sranda skončila, lidi, pomoc! Tak, teď bych si to nejraději sejvnul, protože když mě v tom kotli uvaří, můžu jít do nebe.
tohle by mohlo zapůsobit. Komu lase! Co si zač, cizínče, se znamením osudu? Konečně srozumitelný jazyk. Škoda, že nerozumím tomu, co říkáte. No, proč jste se lekli toho artefaktu? Je to komulase, znamení osudu. Podle pověsti ho nosí ten, kdo sebou přináší nový věk, změnu. Řekni, co tě k nám přivádí? Všechno to začalo, když mě náš opat vyhodil z kláštera. No a nakonec jsem složil artefakt a podle rady jedné ženy jsem se vydal hledat moudrého šamana, který by mi vysvětlil podstatu mých snů, podivného artefaktu a černého havrana. Ty jsi ten, který nese znamení od Boha. Lidi, které jsi viděl ve svých snech, nehledej. Jsou mrtví a jejich duše jsou zatracené. Bylo to jejich rozhodnutí. Pomíjivé věci zatemnili jejich mysl a dostali je na cestí. Kruh se uzavřel a oni podlehli. Proto si dávej dobrý pozor a vybírej věci srdcem. To samé mi řekl jeden člověk, kterého jsem jednou potkal. Tehdy jsem zcela nechápal, co mi chce říct. Ale co ten havran? Havran je tvůj ochranný duch. Tvá duše, která není spoutaná tělem a létá, kam se jí zachce. Objeví se vždy, když je před tebou důležité rozhodnutí. Ve chvílích mystického vytržení se stáváš tímto havranem a vydáváš se na pouť ke hvězdám. Tvůj let však může skončit smrtelným pádem, proto buď opatrný. Nechápu, co tím chcete říct? Před tebou museli podstoupit tuto zkoušku mnozí, kteří svou hru prohráli. Každou chvíli se budeš muset rozhodnout ty sám. Pomysli na to, že věci okolo tebe jsou pomíjivé a nestálé. Ztratí se jako rosa v slunečním ránu. Tady se hraje kosmická hra. Hra života. Hraješ s kartami, které jsi dostal na začátku hry. Ten, kdo sám sebe omlouvá špatnými kartami, prohrál. Po hře přijde ten, kdo je samotným principem hry, nazvi si ho Bůh. Allah, nebo Bill, G, nebo jak chceš. Ten na konci hry smete všechny karty ze stolu i s těmi, co prohráli nebo hráli nečestně. Proto si dej pozor, aby si i ty nepatřil k těm, co budou zatraceni. Co to má znamenat? Zabijte toho vetřelce! Ne, nese znamení osudu je nedotknutelný. Opravdu? Nedotknutelný musí podle legendy obstát v střelecké zkoušce. Tím se stane i novým vůdcem kmene, ať střílí na slunce. Co to má znamenat? Jaká střelba na slunce? Legenda vypráví o tom, že nedotknutelný se znamením osudu se stane novým náčelníkem. Své postavení však musí potvrdit střelbou na terč ve tvaru slunce. Ale já jsem z luku nikdy nestřílel a už vůbec nechci být náčelníkem. Nemůžeš se postavit proti legendě. Byla by to jistá smrt. Ať se stane, co se má stát. Nezapomeň na slova, která jsi dnes slyšel. Tvá cesta leží před tebou. Dávej pozor, kterým směrem se ubírají tvoje nohy. Jednoho dne se budeš muset postavit tváří v tvář sám sobě. Uvidíš až na dno své duše. Musíš mít dost sil, abys vydržel ten pohled. Protože jen silní mohou pochopit podstatu této kosmické hry. Myslím, že začínám chápat. Podrobím se zkoušce. Střílej na slunce! Nesplnil zkoušku! Zap to! Zasáhl jsi včas. Děkuji ti. Náčelník nedokázal hrát čestně svou hru. Sám si vybral takovýto konec. Prohlašuji tě novým náčelníkem. Jaké jsou tvé rozkazy? Můžeš mi nějak poradit. Musíš se rozhodnout, ale pokud chceš slyšet můj názor, vrať se tam, odkud jsi odešel. Protože jsi utíkal před sebou samým. A teď víš, že to nemělo žádný smysl. Dobře. Mám na vás ještě jednu prosbu. Potřebuji opravit most, abych se dostal zpátky do vesnice.
Teď je všechno, jak má být. S pomocí mých bojovníků jsem opravil most. Cesta zpět je volná. Ale takhle se tam nemůžu ukázat. V tomhle oblečení by mě už nikdo nepoznal. A moje staré dobré šaty. Konečně jsou suché. Hned se cítím jako člověk. Město je jako po vymření. Všichni kam zmizeli. Co se děje? Kde jsou všichni? Dějí se divné věci. Lidé začali mizet beze stopy. Přednedávnem se to objevil nějaký chlap na koni a nechal tu vzkaz pro člověka s takovou divnou věcičkou ze zlatá okolo krku. Asi zbalím všecko, co mám, zavřu hospodu a odstěhu se někam jinam. Tady už pro mě není místo. Máš být ty ten člověk? Tak je vzkaz. Díky, už se nějak poradím. Jsi-li připraven, postav se tváří v tvář sám sobě. V chodbě, která ústí ve studni, se nachází tajný vchod. Otevřeš ho pomocí artefaktu, který nosíš na krku. Tvůj Azazel. Azazel? Kdo si tu hraje na ďábla? Zdá se, že přišla ta chvíle, o které mluvil šaman. Jsem připraven. Člověče, co jste zač? Byl to jen sen? Ne, artefakt tu je. Ale co je potom sen? Ve snu možná prožijeme celý svůj život. Kdo ví? Jednoho dne někdo přijde, probudí nás a my celý vyjevení otevřeme svoje oči. Po dlouhém spánku jednou. Nekonečná cesta nocí až k velké medvědici u dávno vyschnutého stromu života, auta valící se půlnoční dálnicí, duše mrtvých s námi společně tancují a zpívají. Eloi, Eloi, lama sabachthani, v rytmu ohně, větru, vody, země a kamene, jen matné světlo bezpečných domovů rozžene mraky nad hlavou, to, abychom bez louče měsíčního světla uviděli cestu do své jeskyně s televizí a teplou vodou.